Tady čau, já jsem u další videa, v tomhle videu budeme hrát zase Farming Simulator 2017. Je to již třetí díl z téhle série a v dnešním díle si zase budeme orat pola a možná taky sklízet. Jestli to teda vyroste teda. Uvidíme. Tak a jako v první řadě se podíváme na pole, jestli už nám něco vyrostlo. Druhý plodin růst. No, zatím vypadá to, že už to roste. Vypadá to, že už to roste, tak uvidíme. Uvidíme. Tak a... Tak, kombajn, super. No a my asi půjdeme ještě udělat nějaký úkol teda. Vezmeme si pick-up a půjdeme udělat nějaký úkol teda. A uvidíme, jestli teda něco stihne vyrůst. Ale snad jo. Uvidíme prostě. Tak a pojedeme asi na tohle police tady, protože chci si udělat tady u tohoto zaměstnavatele nějaký podíl, to pole měl nějaký levnější třeba. Protože to jako je super, jako super nabídka, protože jo super, takže to pole bude mít hodnotu 46 000, takže teď uděláme toto a zase to pokročíme a zase to bude levnější. Což je teda hodně super a vybereme se i největší cenu. Tak dáme tady tuhle. Sice už jsme tady tohle dělali na streamu, ale já si myslím, že to ničemu nevadí. Tak, asi zapojíme tady tohle teda. Jo, to teďka vlastně ty rostliny mizí, jo, když to přijíždíme. To je docela na prd. Ale to nevadí. Je to aspoň realisticky. Tak a... Jak se to vládá? Tak, spustit, jo, rozložit a Včko je spustit, super. Tak, teď to rozložíme a pak vyjedeme. Tak a složit, zavrnout, zapnout, B. Jo, super. Tak, plnej a jedeme. Tak tady můžeme vidět, že to mizí ty rostliny. Což je teda hodně super, co mě teda hodně líbí tady tohle, protože to udělali fakt dobře, ty jo. Akorát by mě teda menší zisk za to, ale snad to nevadí, no. Uvidíme. Ale když tady takhle budeme jenom jezdit, tak to by ničemu vadit nemělo, takže to je v pohodě. A když tak vlastně kombajnem nic nepřejedeme, což je teda dobrý, takže to se vůbec nemusíme bát, když jsme přišli o něco. Tak. Kobenem to vlastně jenom posekáme a to je vepředu, takže to by neměl být žádný problém. Tak, pohoda. A tohle to budeme mít, takže si myslím, že to zvládneme nějak rychle a... A tak, no. A díval jsem se jinak na nějaké mody, ale zatím jsem ukázal žádný mody přidat nechci. Chtěl jsem sem přidat nějakou vlečku třeba na převoz balíku nebo tak něco. Protože to mi tady hodně chybí, to tady myslím, že ani není, nikde jsem to teda neviděl teda, ale snad, nevím no, neviděl jsem to tady prostě, tak když tak, pokud někdo ví, jestli to tady je, můžete určitě napsat do komentářů, protože mně se zdá, že tady něco takového je, ale ten problém je, že nevím kde přesně. Ale tak nevadí no. Já se pak ještě do toho shopu, když tak podívám, zase se tam nedělal úplně přesně a určitě se tam chci podívat znovu, takže tak. No, už jsme skoro u konce, což je teda super. Tak, to je asi poslední pásek a pak už to bude mít asi splněný. Tak, tady vidíme ani jak se ty kola prohýbajou třeba. Tady můžete vidět, se trochu prohýbá. Ale to je jako hezky no. Se mně hodně líbí. Tak, snad se to splní, když to tady tohle dojedeme. Jo, to by mělo, super, už je to plný, takže super. Tak, super, už to máme. Získali jsme 3000, což je teda dobrý. A pojďme se na ty pola, jestli už to roste, nebo ne. Vypadá to, že ne. A já nevím, jestli vůbec něco máme zase ty, jo. Druhý plodin. Tady máme sovy, boby v obou. Ale jo, barva se trochu změnila, tady už je zelená, taková... Ty jo. Jak bych to popsal? No, taková ta druhá, no, taková tady táhle, no.
Tak snad to poroste rychlejš, tyjo. Tak, a co jsme ještě mohli, jo. Teď je ten pick-up, ten si vememe. A přejdeme ještě na nějaký úkol, což bude asi... Bych to viděl tu 24. No, asi bych to viděl tu 24. Jo. Ta se mi taky líbí, ta je taky taková malá, pohodová, takže... Už je 24, si vemem. Tak. Erko. Jo, tohle to za malou cenu, to je strašně. No, tak vemem tohle. Snad to nebude tak hrozný a to by mělo mít ale, to by se mělo hodně, jako hodně do dálky dostáhnout, takže by nemělo ničemu vadit. Tak, ne, jsem udělal špatně. Tak. Rozložit, jo, rozložit. A teďka... Musíme muset se nějak couvnout. Tak, a jak se zapíná, tyjo? Zapnout, složit, odpojit. A dolů to nejde dát třeba. To by mělo jít, ne? SB zapnout, vystoupit z výběr mzda. Asi ne, asi ne. To zapneme a pojedeme. Tak, a jo, to je dobrý. Sice se to trochu třepe, ale snad to ničemu nebude vadit. No, nemělo by. Ale je to dobrý, ty, jak se to třepe. To je taky hodně realistický aspoň. Tak to uděláme na dva tahy, ne? To pole, aspoň. Jo, to bude dobrý. To je, si myslím, že je to dobrý, tady tohle. Ale líbí se, jak se to třepe, jo. Fyzika tady fakt funguje dobře. Fakt se mi to líbí, jo. Tak. Tak, super. Tak, ten jede tady zhruba. To dáme tady tak. Já teď to trochu posekává, nevím proč. A už tady dobře, super. Tak, už máme půlku za sebou, tak snad to stihneme v nějakém dobrým čase, ať dostaneme nějaké časové bonus třeba. By bylo super, jsme to dostali. Ten dostaneme vlastně vždycky, ale tak dostaneme třeba větší. Uvidíme, jak to stihneme. No, hodně se to třepe. To je dobrý. Tak, a no už máme 3/4 za sebou, takže to by mělo vyjít ještě tam tu jednu část a bude to pohoda. Tak, jenom zjistit. Jsme to udělali. No, to by mělo vyjít, si myslím, když to dáme tady takhle. Jo, to by mělo fungovat. Šperem takhle, já si myslím, že to vyjde takhle. Uvidíme, no. Snad to půjde takhle. Já si myslím, že jo. Jo, to možná vyjde, si myslím. Uvidíme, no. Tak, už budeme skoro u konce. Jo, to vyjde, super, pohoda. Tak, no, získali jsme zase 3000. To je hodně super. Ne, to jsem nechtěl. Ukáž. Jo, ale už je to docela velký. Tak, a ještě bychom si udělali, ještě bychom si mohli udělat jeden a to poslední, a to je tady 23. Protože tady padá taky docela poctivě. A jako poctivě, ale to je to sami zase, takže... Ukáž, když tam pojedeme takhle furt klikat. A jo, vezmeme si tady tohle zase. To není zase tak špatná práce a máme to za chvilku vlastně hotový, takže... Máme ani tady dobrý traktor. Sice tady trochu pojezdíme slunečnicu, ale snad ničemu nevadí. Tak, zatím to rozložíme.
Tak, a to asi nejde ty odet dolů. Nejde asi ne. Ale tak to nevadí. Hlavně, že to postříhne. Jo, to se vlastně dá trochu ani dolů. Tak to zapneme. Jo, takhle se to dává dolů. Jo, už chápu, už chápu. No, to dáme tady takhle. Můžeme to ani trochu zdvihnout, když tak. Třeba tak. Tak, to je takhle super. Ale hodně se to třepet, jo. Tak, jo, tady to super, tak ještě trochu doleva bych zabočil radši. Jo, tak je to dobrý. Tak, vypadá to, že bude asi noc, ale to nevadí, to ničemu vadit nemělo. Možná na obrazu uvidíte trochu tmavší obraz, ale co už se dá dělat. Však zrychlíme čas, ať ta noc uteče rychlejš. To bylo si myslím, že super. Takže to určitě uděláme asi. A dokončíme tady tohle pole a pak budeme asi sklízet už, protože ve možná už vyrostly ani. Ale nejsem si jistý, no. Uvidíme. Já vím, že mi nepatří to pole. Tak, kde je nástroje? A to nemusím spouštět. Když jsem moc blízko a jel bych trochu... No, to padá až ten další průd, když tak. Tak, máme už půlku za sebou. Takže ještě půlka. Tak, já jsem si díval, že tady ten traktor, ne vlastně, ne, to není on, to není on, to je nějaký jinačí. To si spletu trošku. To nevadí. Tak, co máme vevnitř? A jo, taky hezky propracovaný, koukám. Tak, máme půlku za sebou. Třeba to vyjde, no ne, vlastně nevyjde, to pole se zvětšuje, to je takhle do boku, chápu. Tak musím dívat tady doleva, abych věděl, jestli jsou přesně nebo ne. Protože to moc není vidět ani. No, to je dobrý, bez světel pojedeme. Tak. No. No, budeme muset ještě jeden pruh, ale to nevadí. Trochu doleva potřebuji odbočit, aby to vyšlo. Že jsme zatáčeli někde. Jo, to půjde super. Tak. Jo, pohoda. Tak ještě jeden pruh pojedeme. To už bude takové menší. Tak. Najdeme zhruba tady někde. Tak. Jo, to už dokončíme tady. Už to dáme úplně dolů. To je takový divný. Chtěla tady takhle zhruba, to úplně nahoru. A to myslím, že to je dnes, dáme tak nebo tak. Super, získali jsme 4000, 4500 skoro. To je hodně super. Tak máme se na to pole. Ještě asi roste teda. Jo, toto už je pohraný. Jo. Tak roste. No, sakra. Třeba pick up, kde je? Tady. Tak. Pojedeme zpátky na našu základnu, jakoby, v vozovkách. Omlouvám se za zvuk mobilu, ale
Nikdo mi píše. Tak já bych zkusil zastavit tohle třeba. Dáme ale s tím druhým strojem za tu levnější cenu, takže. Cože? My jsme to udělali? To byl nějaký bug asi, ne? Nebo? Ty jo. No, dostali jsme ale peníze, no tak nevadí, no. Mí se zdarma aspoň. No, super. Tak, zapne si světla už. No a ještě to po mně nechce, jak si zapnu, tak. No, tak budeme mě zapli. Tak, a já se chci ještě podívat. Podívat. Na, do obchodu se chci podívat, na balíkovače a... No, za balíkovače jsou tady někde. Aby tady, balíková technologie. Jo, tady je to, tady tu vlečku jsem myslel, to je ona. Tak, toto je na kulaty. A... Ty jo, toto je na kulaty, ale to si vypasal 8000, to je docela hodně. To je na co? To je sběrač balíku, jo. To nepotřebujeme. No a pak si ještě potřebujeme šedit. No tady ty dva stroje bychom potřebovali. No. To by trochu problém. Máme trochu málo peněz totiž. A řezačky tady máme jaký? Já mám tady tuhle bych řekl. A když jsme si na to koupili větší, šlo by to vůbec? To by ale asi nešlo, to by asi nešlo. No, to nevadí, to teď nebudeme řešit a... Vlečku si necháme taky scénou a pane se pan na to pole, jestli už bychom ho mohli sklidit nebo ne. Vypadá to, že ne. Asi ne ještě to není. Jako to vyně barvu, když to vyroste. To je takovou tmavou zelenou, že jo. Tak to už bude za chvilku si myslím. Bude za chvilku. Jo, to je v pohodě. Tak já bych trochu zrychlil čas, když tak. Tak dáme 30x. A to už bude teda rychlejší o dost. A třeba to vyroste taky rychlejš. Tak, co máme za stroje? Jo, to je tady tento, ten nepotřebujeme teďka. Kombajn schovaný, super. Aby jsme si ty traktory mohli taky schovat, tady semka. A co pod střížkou. Tak. Tak. Ještě tento. Musí ale objeden do klečka, protože to tím stejným směrem a s tou vlečkou se úplně blbě couvá, takže to nebudeme riskovat. Tak, super, takhle bych to nechal asi. Tak, ještě pick-up zaparkujeme. Ten si něco upneme semka dozadu, na parkoviště naše místní. Tak, pohoda. A co je tady? Co tady bliká? Jo, to je hnojivo. Jo, ne, to není hnojivo, to je... Na to se dá... No, hnosivá hnojivo, jakoby. To se tím se doplňuje o stroje. Tak, a... Ale sice třeba není ten, ta zlatá ta. Ale o tom pochybuju, že by tady byla. No, asi ne. Tak, a... Jo, tam ještě svítí voda. Že tam je pramen vody, jakoby. A ještě jsem se chtěl podívat, co... Kolik máme všeho ve skladu. No, teda v sypce. Jo, teďka teda budem dělat ty sojový boby vlastně, to je tohle. Jo. A to je docela dobrá cena ani. Dobrá nabídka si myslím, že ani. To je docela v pohodě. Tak, vem tady ten traktor ještě. No, teď trochu seklo, se omlouvám. Tak. Jo, ještě jsem si chtěl pát, teď někde máme slepice. A teď nevím, kde to počítá. Růst, druhý podin. No, to není ono. Hm.
Kde to bylo? Zvířata, to bys vytaryv, ne? A to asi ne. Někde jsem to tady četl, kde to mohlo být? Ty jo. Mně to úplně vypadlo, ale ve slepičárně máme určitě hodně vajíček. Takže, a to tady někde bude. Jo, já už vím, kde to je vlastně. Ale tak ne, není. Aha, tak nevím. To by určitě někde tady napsané. Tady není nic. Tady. Vajec v kurníku, 14. Jo, jo, tady. Takže to půjdeme pozbírat trošku. Tak, máme jedno. Druhý, třetí. Jo, tady je ta zlatá hrouda. Tak, uvemem. Tak. Máme jednu ze 100, takže... Ještě budeme potřebovat hodně zlatých cihlíček. V nějakým livestreamu určitě to budeme všechno se sbírat. No, všechno na jasy. Určitě to trochu potrvá, než to se sbíráme. Ale dostaneme za to 1 milion korun, teda euro. Jo, euro tady máme. Že 1 milion euro za to dostaneme, což je teda super. To je jakože dobrá nabídka ani. Tak. Máme asi všechno, ne? Jo, tu mám nalezeno, sebrána VS 13, no a ještě tady jedno, no, někde. Ale to nebeme, hle, jo, tady už mám, super. To je asi žrádlo, nebo něco, krmivo. Tak tady mám ještě skleník, ale to nevím, jestli se tam dostaneme. Ne, tak to není, to asi naše nebude. To naše nebude. To je nějaká brána. Tak a páme se, jestli už to vyrostlo trošku. Kde to je? Růst tady. Ne, furt ne. Tak ještě chvilku počkáme. A já už nic jsme mohli udělat. Pojďme pick up. Dáme mapu. A chtěl jsem se podívat. To je co? Hrada pro prasata, jo jo. Prádelná, ta benzinová stanice, obchod. Jo, super. Že jsme si dali ještě nějaký úkol. Na 16 třeba. Jo, dáme si ještě jeden úkol na 16. Ježíš, to jsem nechtěl. Beren s krátkou. To máme co nejrychlejš. Ale to byl asi sklízeň, no tak to nevadí. Třeba to bude rychlý. Za 9000, za 11. Tak to si dáme. Sice to trochu potrvá a no, to potrvá hodně dlouho tady s tím kombajnem. Ale to nevadí. Tady pracovníka najmout asi nemůžeme, že? Tak, rozložíme. Zapneme. A jedeme. Sice to trochu potrvá, ale... Já si myslím, že to nevadí. Však to za chvilku máme. Za chvilku v vůzovkách, za chvilku, ale... Co se dá dělat? Za to hodí se to jako udělat, za ty peníze se to hodí udělat, si myslím ani. Tak. Jo, teď trochu seklo. Co tady máme zatroubit? Aha. Zapneme si svět, ne, to si nebudeme zapínat ty blikačky. Je zbytečný. Mě zajímalo, jak jsme to předtím udělali, že jsme to přeskočili, jo. Bylo nějaký divný.
Má nějaký limit, jo, před tím právě. Tak. Super. Tak, pojedeme tak. Hlavně ať nevynecháváme, no. Můžeme si dělat hlavně doleva, ať něco nevynecháme. Protože pak bychom to museli dodělávat jako zbyt zvlášť, takže... Takže tak. No, chvilku to potrvá, ale snad to nebude vadit, no a... Máme na to půl hodiny, takže to určitě bude aspoň 10 minut, budeme dalších 10 minut určitě to budeme ještě dělat. Takže tenhle díl asi rozdělíme na dvě části. Nebo nevím. Tak. No. Uvidíme. Tak, zase najedeme a pokračujeme. Jsem nečekal, že to bude tak zdlouhavý. Myslím, že bude aspoň větší tu lištu jakoby na posetí. Takže to bude trochu problém, no tak za 12 000, no tak jako hodí se to, neříkám nic, ale budem to dělat trochu delší dobu a musím to rozdělit na dva díly, protože to už bude asi moc. To by bylo moc dlouhý a to by vás asi nebavilo, si myslím, tak dlouhý díl. Takže to určitě rozdělím na dva díly. Tak, máme čtvrtku pole za sebou, což je super. Ještě další tři čtvrtě, takže to nějak zvládneme určitě. Tak. Snad to vytočíme. A jo, to by šlo, to půjde, snad. Jo, dobrý. No. Jsme skoro v půlce, ale ještě si musíme chvilku počkat, protože to ještě chvilku potrvá. Tak. Přemýšlím, jestli tady do tohle mám dát hudbu nebo ne, protože komentovat, jak to seče, to já si bych asi za chvilku nevěděl, co říkat. Takže přemýšlím, že tam dám asi hudbu a zrychlím to, pokusím se to nějak zrychlit, pokud to půjde a snad to bude OK. No nic, takže já se vám ozvu, jak to pole dosekám. A nebo tyjo, no přemýšlím ještě o tom, ale asi ne, asi to nebudu, asi to dělat nebudu. Protože je to zbytečné, protože tak chvilku to máme, si myslím. Tak. A však co se stane, když zaplníme ten kombajn do plna? Vlastně to ani nevyjde, to vyjde možná tak na celý pole, no. To je to. A teď jsme trochu vynechali, ale to nevadí. Už jsme skoro v půlce. Tak. No, máme skoro půlku za sebou.
snad se nám to podaří. Ale já si myslím, že jo, mělo by se nám to podařit. Takže tak, takže se to pole bude zmenšovat vlastně. Tak jo, já už vím, jak pojedeme. Pane tady u toho zmenšenýho takhle. Pane tady takhle. Se nám to pole bude takhle zmenšovat a zmenšovat, až bude úplně malý. Snad teda. Uvidíme, no. Tak. Tak, co jí píšou? Dostávám vypnout kombajn, to nechci. Deaktivovat tempomat, to taky nechci. No, už jsme v půlce, super. Krásně nám to jde. Snad toto dostaneme teda aspoň nějakou odměnu za ten čas, když to dokončíme rychle. Ale uvidíme, no. Snad dostaneme něco pořádného. Jsme trochu vynechali teďka, ale to nevadí. Čemu nevadí? Tak, vypadáme semka jakoby. A budeme takhle jezdit do kolečka. Myslím, že je to dobrý plán. Tak. Musíme to nějak vychytat, tady jsme jeli rovně. Trochu doleva musím. Teď už by to mělo jet rovně. Tak, super. Jo, necháme to takhle a to nemusíme ani ovládat, protože to půjde rovně. Snad teda. Ukáž, tady se nám to hezky sype, ale ještě tam nic nevidíme. Máš interiér toho kombajnu, ale jo, tak dá se takový postarší kombajn, ale je dobrý. Tak. Tak super, už jsme skoro ve 3/4. To možná stíhneme do 15 minut, jo. Já myslím, že bychom mohli, no. Snad jo, uvidíme. Co to vůbec berem? Jo, ty sojový boby vlastně. No, to je pohoda. Tak. Nahráváme 33 minuty, jo. Snad teda nebude vadit, že to bude tak dlouhý, ale uvidíme, jestli ještě nerozdělí na dvě části, protože to moc dlouhý tady tohle, že jsme před začátek tady tohle my se nechali na další díl. A uvidíme, uvidíme. Tak. No, jsme ve 3/4, takže možná do 15 minut, no, uvidíme, uvidíme, ale možná jsme to do 15 minut stihnout mohli, takže tak, a pokud se tady téhle série bude hodně líbit, tak určitě lajkujte, odebírejte a komentujte, protože ty mě hodně podpoříte a já pak budu vědět, že ty videa můžu vydávat, třeba každý den bych mohl vydat jedno video, pokud by to šlo, ale já si myslím, že by to šlo, protože čas na to mám to natočit, takže já si myslím, že by to šlo, takže určitě napište do komentářů, pokud chcete video každý den a já bych to popřípadě mohl splnit třeba teďka k Vánocům. To je bylo dobrý si myslím, takhle k Vánocům bych možná, to jako jo, to je dobrý nápad, bych to možná splnil a každý den by mohlo být nějaký video z nějaké hry třeba. To je bylo dobrý si myslím, že pokud se tady tahle nabídka líbí, takže tak určitě napište. Jdu do komentářů.
Ještě couvnu. Vemu tady tohle. Tak. To vypnu. Tak. Tak, tak už to máme hotové a můžeme to asi ukončit i tenhle díl, no. Už je docela dlouho, už nestihneme zbytí to další pole, ale to nevadí. To by ničemu vadit nemělo. Ta fyzika je ale dobrá. Máme se na ty kola, jestli jsou... Jo, jsou. Tak. A necháme to tam. Tak pojďme třeba tady má takhle stát. Nějak takhle. To nevadí, že trochu vynecháme, určitě si myslím. Se splnění tak, protože už to za chvilku máme hotový. Ještě tak zbývá tak úplně minimum a máme to. Takže to možná dojedeme nakonec pole a možná ještě jeden pruh, ale nechci nějak předbíhat, ale to si myslím jenom já. Takže uvidíme. Tak, kolik máme hodin? Tak, 9 hodin, super. Tak, a nahráváme 37 minut, což je teda optimální doba. Spíš nad optimální doba pro tento díl, protože nechci dělat tak dlouhý videa, to většinou moc lidi nebaví, když je tak dlouhý. Tak, teď máme ještě tady ten poslední pás. Tak, super. Tak, za chvilku to máme hotový, možná, že dojede nakonec a už to bude hotový, ale nevím teda, no, nechci předbíhat, ale snad jo, uvidíme. Tak. No, chci, jako za to dostávám peněz, jo. Hlavně ta odměna mě zajímá, kolik to bude. Ale mohla by být vysoká, si myslím. Uvidíme. Tady takhle pomalu zatočíme. Ať nemusíme jako jezdit do dalšího pruhu. Ale uděláme to tady takhle. Jo, to je dobrý, to je dobrý. Tak. Teď bych ho tady takhle prostředkem třeba, že už to máme stejně hotový, tak proč bychom nemohli je tajma. A to bude takhle lepší, protože to veme úplně hodně. A veme to úplně na maximum a 3, 2, 1. Hotovo právě teď. Ne, tak nic, nevyšlo to. Hotovo máme až teďka, jo, super. A tak 11,5 jsme dostali a plus 4200 bonus, to si myslím, že je to dobrý. Tak a teďka dojedeme zpátky na farmu, protože potřebuju zjistit, jestli už to pole tam vyrostlo, zapnu si světla ještě. Já omlouvám se za zvuk mobilu, opět mi někdo píše. Jejda, jsme to trochu vyskočili. A ještě bych chtěl, teda chci se ponaučit, že budeme už jezdit po cestách, protože když furt jezdíme po tým, jako mimo cesty, tak je to docela napřed. A koukám, že to ještě vyrostlý není, takže do dalšího dílu to určitě vyroste a já si myslím, že pro tento díl to bude všechno. Pokud se vám tento díl líbil, tak určitě zanechte like nebo odběr a nebo nějaký hezký komentář a já se na vás budu těšit u dalšího videa s Farming Simulator 2017, možná taky livestreamu, uvidíme co bude. A pokud se vám tento díl teda líbil, určitě zanechte like, odběr nebo nějaký hezký komentář a já se vás budu těšit u dalšího videa, tak zatím čau.